Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videjka, mám pro vás další recenzi na Nerf Blaster. Dneska tady mám dost zajímavý blaster, na který jsme čekali už několik měsíců. Jedná se samozřejmě o SPL ze série Fortnite, tohle je vlastně propojení Nerfu, Hasbra a Epic Games a jejich hry Fortnite, kdy v podstatě se dělají tematicky pistolky podle té hry. Z té série Fortnite budeme mít ještě třetí blaster, velkou taktickou brokovnici, která bude na mega šipky, tohle je na standardní elite šipky, ale na to si budeme muset pár měsíců počkat. Pokud jde o to samotný balení, jedná se o jednoduchý box, všechno je to uzavřený uvnitř, pěkně, bezpečně to v takovém insertu, takže tohle je jako jednoduchý boxík. Jinak v tom balení samozřejmě jsou šipky, jich tam 6, jsou tematicky dělány podle barvy Fortnite, takže taková modrá, fialová, takže to jsou takový celkem zajímavý elite šipky a potom nějaký bezpečnostní instrukce, keci v kleci, které nikoho nezajímají. Pokud je o samotný blaster, ten se skládá ze dvou částí, skládá se z hlavně, tady tohle z toho, a ze samotného blastru. Ten blaster je manuální a má zabudovaný zásobník na 3 šipky, takže celková kapacita tohoto blastru, přestože to je pistole, jsou 3 šipky, tady takhle zdolu je zabudovaný zásobník, je to velice podobný, jako je Magnus na mega šipky, jako i starší blaster, který měl stejný styl nabíjení a toho zásobníku. Takže jako vždy, povíme si nějaký základní informace o tom blastru, řekneme si, jak si z něj střílí, pak vám ukážu nějakou krátkou ukázku střelby a na závěr budeme zhodnocení. Ten samotný blaster SPL je poměrně jednoduše dělaný, jednoduše barvený, není tam nic složitého, nic komplikovaného. Tím, že je to Fortnite série, samozřejmě stejně jako byla Overwatch série, tak tyhle blastery nemají žádné taktické vlastnosti, jako jsou klasický Elite blastery, Modulus blastery a podobně. Tady dole tohle vypadá jako taktická lišta, nicméně to je jenom taková, jak kdyby atrapa. Tohle není taktická lišta, která je třeba na N-Strike příslušenství nebo na nějaký jiný věcičky od Hasbra. Tohle je jenom imitace. Takže tady na tenhle blaster nic nepřiděláte. Tak jak ho vidíte, tak ho budete používat a v podstatě nic k tomu už nemůžete dodělat. Tady vepředu je konektor na nějaký prodloužení hlavně, což je celkem super, protože tím pádem tam můžete dát i jinou hlavy, než je tady tohle, což je celkem dobře, protože k tomu se pak ještě dostaneme k téhle hlavní. Pokud jde o mířidla, tak standardní blastery mají vždycky mušku hladí. Vepředu jeden bod, vzadu dva body, který se rovnáte a tím míříte. Tenhle blaster je trošku unikátní v tom, jak je vybavený. Vepředu jeden bod a vzadu je něco jako kolimátor, takový red dot sight. Nicméně, jak vidíte, já skrz to prostrčím prst, tam není žádný sklíčko, není tam žádný mířidlo, tohle je v podstatě taková atrapa toho mířidla, ale dá se to používat na míření, protože tím, že to je duty, nebo vidíte, že tam je díra prostě, tak skrz to vidíte, tím pádem vy si to můžete srovnat tady s tímhle bodem. Je to spíš orientační, jo? Tohle je, bych řekl, spíš vizuální záležitost, aby ten blaster vypadal dobře, aby vypadal jako v té hře, kde máte nějaký red dot nebo něco takového. Pokud jde o nějaký pohyblivý části, ta nejdůležitější věc je samozřejmě závěr, to je tady tohle celý, to chytnete, posunete dozadu a vidíte, že se vám teďka otevře tady taková komůrka, tohle to je ten zásobník, kam se strkají ty šipky. Ty šipky se do toho blastu nabíjí velice jednoduše, chytnete šipku, takhle ji srovnáte a zamáčknete ji. Jo, je to velice jednoduchý, dávejte tam jenom 3, neskoušejte tam dát 4, ten zásobník je opravdu jenom na 3 šipky, takže máme tam 3, teď to stačí dát dopředu. Blaster máte nabitej, zmáčknete spoušť, blaster střílí. Ten blaster nemá žádnou pojistku, protože tohle šipkový blaster ten nějak moc nepotřebuje, že to prostě nabijete, tak víte, že to máte nabitý, zmáčknete spoušť, máte to vybitý. Jedna důležitá věc, co je na tomhle blastru, kdybyste ten blaster měli nabitej, něco se s ním stalo, třeba zasekl se nebo tak něco a ten závěr nešel dozadu, tak tady máte takový tlačítko. To tlačítko, když zamáčknete, stačí jenom trošičku. Jo, ani si nemusíte brát tušku nebo tak něco, jenom nějaký bod, já to v pohodě zvládnu, nechtem, tak on se tam zamáčknu a ono to uvolní celý tady ten závěr a můžete ho nabít znovu. Takže tohle je celkem důležitá věcička. Mohlo to být větší, nevím, proč to tak malinkatý, ale OK, aspoň to tam nějak moc nezavazí a člověk to nezmáčkne omylem. Jo, ono to stačí fakt jenom úplně milimetr posunout dozadu. Pokud jde o rukojeť, to je fantastická, famózní rukojeť. Je celkem velká, ale není tak velká, aby malým dětem to nějak vadilo, protože tady je celkem úzká, tady v tomto bodě, nicméně vysoká. To znamená, já dospělý člověk, co má velkou ruku, tak mě to úplně bohatě postačí, prostě vlezu se na celou vlastně tady tu délku rukojeti svojí vlastní rukou, ale když by měl někdo nějakou tenčí ručičku, tak vlastně tady ta oblast tím, že je tenká, tak by neměl mít problém ten blaster uchopit a nějakým způsobem s ním manipulovat. Tohle je fakt hodně dobře udělaná rukojeť, jedna z mála rukojetí, která je fakt dobře udělaná jak pro děti, tak pro dospělí. Pokud jde o barvení toho blastru, tak tady máme samozřejmě Nerf, tady máme Fortnite, z druhé strany máme taky Fortnite a Nerf, ale už ne barvený, takže bohužel i tenhle blaster je barvený z jedné strany. Na druhou stranu, on je to tak
křiklavý tady tyhle ty loga, že u tohle blástru bych možná řekl, že to je až dobře, protože mi tady tyhle ty věci tak křiklavě, tak veliký prostě z obou dvou stran, on to celkem zkazí vizuál toho blástru, který je jinak velmi krásný. Takže na druhou stranu jsem rád, že zrovna u tohle blástru to není, protože tady by se mi to asi zas až tak moc nelíbilo, když bych měl mega logo Fortnite z obou dvou stran. Co je tady potom ještě, tak tady dole je napsaný což samozřejmě reference tady na tenhle blaster, že to je prostě ticháček, na který si máte dát tlumič, takže je to taková dobrá reference. Na druhé straně je to taky, a není to nebarvený, protože je to záměrně asi, aby to bylo jakože schovaný tichý a prostě pšš. A teď pokud je o ten samotný tlumič, tak vidíte, že tady taky obrovským logem Fortnite, tady je obrovský logo Nerf. Naštěstí to není barvený, protože, jak říkám, my to barvený, jo, tři loga za sebou, v podstatě Fortnite, ono by to dost zkazilo vizuál toho blastru, který je jinak povedený. Takže tlumič, ten se nasadí na ten blaster a takhle máte vlastně celý blaster. Tak to byl nějaký stručný popisek tady tohohle blastru, teď si z ní budeme zastřílet a pak se vrhneme na zhodnocení. Jsme zpátky, to byla taková krátká střelba, teď se vrhneme na zhodnocení toho blástru. První věc, čím bych chtěl začít, je vizuál tady tohohle blástru a zpracování. Samozřejmě tím, že tenhle blaster je z licencované série, stejně tak jako Overwatch, tohle je prémiový blaster. To znamená, to zpracování a ta kvalita toho blástru bude vyšší než standardní Elite, Modulus a prostě klasický Nerf blástry. U tohohle si nebudu stěžovat, že to není barvený z obou dvou stran. Jinak ten blaster je famózní, má obrovský, ale obrovský množství takových drobných detailů, což je celkem pěkný. A tady dole to je kdyby obouchaný, jo, je to takový 3Dčkový vystouplý, že prostě to je tak nějak kdyby olámaný, tady to vypadá, že jak kdyby upadává barva, tady to má takovou kdyby čáru, že to je prostě pomlácený, použitý, jo, a je tady víc takových drobných čáreček z obou dvou stran, tady. Ten grip je úplně famózní. Tohle je totiž zajímavý, že to není guma, to je plast, ale tím, jak je strašně zvláštně tvarovaný, tím, jak vystouplej, vroubkovaný a podobně, tak to má super grip. Takže i kdybych měl takový trošku víc spocený ruce, tak ten blaster se mi bude držet dobře. Takže celkově i ty plasty, i to zpracování je famózní. Tam nemám jedinou věc, co bych měl na to nějakou připomínku. Fakt velmi krásně udělaný blaster a je vidět, že si s tím fakt vyhráli a dali si na tom záležet, protože těch detailů tam je celkem dost. Jo. Normálně klasický blasty prostě takovýhle detaily nemají. Pokud jde o manipulaci s tím blastem, to nabíjení a podobně, tak ten blaster velmi, velmi, velmi mile překvapil kvůli tomu, jak ten mechanismus je hladký. Já si pamatuju, že když jsem měl Magnus, což je stejný systém vlastně toho blastru, kdy máte takhle posouvací závěr a zabudovaný zásobník, tak ten Magnus fungoval velmi dobře. Já jsem s tím byl velmi spokojený, s tímhle blastrem, a říkal jsem si, že na tom systému už není moc co zlepšovat. Tak tenhle systém je stále nějakým způsobem, prostě se jim to podařilo zlepšit, protože funguje velmi dobře, nezasekává se to, tady tenhle systém toho zabudovaného zásobníku funguje velmi dobře, pokud prostě tam nedáváte fakt nějaký mega zničený šipky, tak to funguje úplně bezproblémově. A mně se tam zasekla za celou dobu, co tady ten blaster používám, šipka jednou jedinkrát, protože jsem tam napsal narval 4. Jo, ne protože prostě tam byl nějaký problém a tak, ale že jsem nacpal jednu do hlavně, 3 dovnitř, snažil jsem se to nějak zavřít a až pak jsem si uvědomil, že jsem dal 4 a to byl v podstatě jediný moment, kdy jsem tady ten blaster nějakým způsobem zaseknul a musel jsem tam odstraňovat šipky, což se dá, jo, strčíte tam prst normálně a vytáhnete to, nic hroznýho. Ale co je na tomhle mechanismu tak strašně zajímavé, je to, jak je hrozně hladký, jak prostě úplně plynulý to je, nikde se to nezasekává, nikde to nedělá žádný zvuky, je to prostě strašně hladký ten závěr, že
úplně, to je boží, to je jak na másle. To je fakt, jak kdyby tohle celý bylo úplně nějak na másle, prostě já nevím, jak to popsat. Velmi dobře udělaný závěr, takže já jsem tady s tímhle závěrem velmi spokojený. Teď pokud jde o výkon a přesnost a střelbu samozřejmě tady z tohohle blástu. Tady bude jediná věc, kde budu trošku negativní, a to hlavně kvůli tomu tlumiči. Přestože mně se vizuálně ten blaster takhle strašně moc líbí, já si nedokážu představit, že bych tady s tímhle blástem hrál s tím tlumičem v té podobě, v jaké je teďka. Protože to je jedna věc, kterou teda Hasbro zazlívám a zazlívat vždycky budu a vždycky budu vyčítat, že tohle je podle mě z jejich strany neuvěřitelná chyba, pokud jde o konstrukci nějakého dílu. Je průměr hlavně. Pokud mám hlaveň, která je oproti šipce asi o půl centimetru větší, tak samozřejmě ta šipka se bude dotýkat stěny. Čím delší ta hlaveň je, tím víc se bude dotýkat a tím víc se ta šipka zpomalí. Sníží se jejich kinetická energie, sníží se dostřel a může se ovlivnit přesnost té střelby. A tahle hlaveň je úzká. Jo, je to teda stejný průměr, jako bývá u velkých blastů, takže samozřejmě v porovnání třeba s retaliatorem je to stejný. A samozřejmě tohle je kratší než třeba hlaveň retaliatora. Nicméně, tohle je věc, která mě osobně strašně vadí, protože se tím snižuje dostřel toho blástru. Není to nějak zásadní, ale je to tak kolem 15 až 20%, takže to poznáte. Tak jakmile nasadíte tu hlaveň, tak to budete muset trošičku zvednout, aby to dostřelilo stejnou vzdálenost. Což je podle mě škoda, že tohle je fakt famózní blástr a udělat tady takovouhle hloupost, kterou hráči kritizují roky. Tady tohle je podle mě blbost ze strany Hasbra, to je designová chyba, ke které oni se vrací prostě roky. A nikdo nechápe proč, protože oni měli tlumiče, které měli udělány dobře. Jo, můžeme tady ukázat třeba tlumič ze Spektra. Jo, tohle je můj tlumič číslo 1, který já používám roky na svém blástru. Tohle je oficiálně licencovaný tlumič od Hasbra. A podívejte se na ten průměr té hlavně. Jo, když to porovnám, podívejte se na ty průměry té hlavně. Jo, to je prostě nebe a dudy, to jsou úplně brutální rozdíl. Tenhle tlumič nijak neovlivní dostřel vašeho blástru. To znamená, že když bych nasadil tenhle tlumič na ten blástr, tak ten blástr bude střílet úplně stejně. Ať už ten tlumič tam je, nebo tam není, prostě tenhle typ tlumiče neovlivňuje negativně dostřel. A když Hasbro je schopný udělat takovýhle tlumič, který jako myslím si, že nevypadá nějak divně, tak proč neudělají takovýhle průměr hlavně na takovýhle tlumič? To nějak moc nechápu. Pokud to tam chcete z toho vizuálního pohledu, tak samozřejmě ano, protože ten blaster je stále použitelný a stále střílí dobře. Ne akorát tak dobře, jako střílí bez toho tlumiče. Já za mě osobně tady k tomuhle blaster doporučuji spíš tenhle tlumič, protože ten spektrácký za prvé už dneska téměř neseženete a za druhé tenhle ten je v barvách, který se ještě jakž takž hodil tady k tomuhle blasteru, protože tady tak nějaká taková podobná šedá a oranžová. Sedí pěkně, jo, tohle je tlumič, který tam vypadá celkem dobře, takže za mě osobně, když bych tenhle blaster používal a chtěl bych, aby vypadal prostě jako normální pistole s tlumičem, tak budu používat něco takovýhodle, jo, kde mám prostě obrovský průměr a neovlivní mi to negativně dostřel tady tohohle blasteru, jo, a furt to můžu použít prostě jako pistolku s tlumičem. Ještě jednu věc, kterou bych zmínil tady k tomuhle blastru a ke střelbě, konkrétně šipky. Co používáte za šipky, protože u tohohle blastru to celkem jako je důležité, co používáte za šipky. Některé blastry mají velkou toleranci a střílí v podstatě s každýma šipkama úplně stejně, ale samozřejmě ty šipky nejsou stejné. Mezi Elite šipkama, Acoustrike šipkama, Wafflema, E-Kindama, Guka šipkama jsou velký rozdíly. Některé blastry to projevují celkem dost. Tady v tomhle blástru klasický Elite šipky nejsou zrovna nejpřesnější, protože Elite šipky jsou asi jedny z nejhorších šipek, co jsou na trhu. Že proto prostě Elite šipky tady v tomhle blástru se ukážou takový, jaký jsou, prostě nejsou úplně nejpřesnější. Takže nějakých 10 metrů oni pak lítají prostě do boku. Pokud jde o Acoustrike, ty jsou mnohem lepší, mnohem přesnější, protože z originálních šipek Acoustrike jsou jedny z nejlepších. Suction Cup, to jsou lasery, jenomže ty je celkem dost velký problém sehnat tady v České republice. Ty ani my zatím nemáme, budeme mít, ale to až do budoucna. Wafflety jsou celkem fajn, nicméně jsou trošku těžší tady na tenhle blaster. E-Kindy v tom střílí dobře, mnohem líp než originální šipky, takže třeba klasický E-Kind šipky ve variantě Elite v tom střílí mnohem lépe než originální Elite šipky. Ale co tady z tohle blasteru střílí za mě nejlíp, jsou Guka šipky. Oni jsou lehčí,
Takže oni trošku dostávají rotaci, protože ten blaster je celkem silný, takže oni dostávají trošku rotaci, když vyletějou. Nicméně se pak stabilizují a letějou už normálně. Ale Guka šipky tady z tohohle blasteru střílí dál a střílí podle mě přesněji než klasický Eli šipky. Takže když už byste chtěli používat nějaký šipky tady do tohohle blasteru, já hodně doporučuju klasický Guky. Do manuálu Guky většinou bývají ty nejlepší šipky. Jo, protože oni jsou lehčí a díky té hlavičce mají dobrou aerodynamiku a do tohohle blasteru si fakt dobře sednou. Takže třeba já osobně doporučuji do tohohle spíš než drahý originální Eli šipky koupit Guka šipky, ty v tom fungují přece trošku líp. Takže jo, to byla takováhle recenze tady tohle parádního blasteru SPL ze série Fortnite. Jako mně se osobně hodně líbí, určitě ho mega doporučuji. Ať už jste fanoušek Fortniteu nebo ne, to je úplně jedno, protože tady tohle logo, když byste hodně chtěli, tak si ho můžete oddělat, kdyby vám tam fakt vadilo. Já třeba tady tenhle blaster budu chtít po nějaké době upravovat, protože chci do toho sehnat pružinu a chci tady tohle zbrousit, ať to nejde poznat, že to je Fortnite, a budu ho kompletně celý přebarvovat, aby vypadal jako ten blaster z té hry. Nicméně tam ještě zabere nějakou dobu, samozřejmě, protože potřebuji sehnat spoustu materiálu a čas, což je to nejdůležitější. Ale kdybyste chtěli nějaký blaster, prostě pistoli, nic velkého, jednoduchou pistoli, protože bez toho je to velice pěkný blaster, velice dobře použitelný, který se dá dát i třeba do kapsy do nějakého pouzdra. Takže když byste chtěli nějakou dobrou pistoli, tohle je famózní pistole, famózní. Pokud bych se měl vybírat v té cenové relaci, tak samozřejmě Hammershot je stále lepší, protože Hammershot je nejlepší pistole, kterou můžete koupit. Ale tohle je přece takový dost unikátní blaster i kvůli tomu, jak vypadá ten vizuál a podobně. A má konektor, což samozřejmě ostatní pistole nemají, takže když byste chtěli používat s tlumičem, tak u téhle pistole můžete to používat ten tlumič. Jinak samozřejmě, kdybyste chtěli koupit tenhle blaster, kdybyste chtěli koupit tady ten velký Fortnite blaster, Overwatch rivalky, Overwatch tady tenhle ty malý blastery, anebo tady ty Fortnite blastery, to jsou vlastně sběratelské edice Joltu, které jsou upraveny vizuálně, aby nějak vypadaly podle tematiky samozřejmě, co je. Kdybyste chtěli cokoliv z toho, šipky, pistolky a podobně, mrkněte na naše shopy Spectrum Zone, Nerf Market, máme tam kategorii Fortnite, Overwatch a podobně, takže všechno tam nabízíme. Takže když byste chtěli, mrkněte tam, samozřejmě nákupem na tom e-shopu podporujete tenhle YouTube kanál a to, abych mohl fungovat dál. Kdybyste měli nějaký dotazy k tomuhle blástru, k něčemu jinému, dole pod videem jsou komentáře, tak mi napište. No jinak my se teda uvidíme u dalšího videa, u další recenze, která mimochodem bude tady na tenhle blástr. Takže do té doby se mějte fajn, uvidíme se třeba zase příště a ahoj.